Tak určitě to bylo těžké, ty zápasy byly hned za sebou a opravdu těžký soupeři a my si ohromně vážíme toho, že jsme ty body budovali, protože jsou hrozně důležitý pro nás a my se vám soustředí dál, aby jsme hráli tak, jak doteď. Tak já si myslím, že to bylo hodně důležitý gol, protože jsme vedli a trošku nás to uklidnilo a těch prvních 10 minut jsme odehráli dobře, pak se Liberec do toho dostal a trochu nás tlačil, ale myslím si, že jsme ubojovali parádní body tady. Tak oni na začátku nedávali góly, protože to měli, myslím, druhý zápas, kdy nedali gól a my jsme zrovna tam přijeli, kdy se jim střelecky úplně nedařilo. Teď to bylo trochu jiný, protože dali asi 16 gólů za dva zápasy nebo kolik a ty moje góly, to bylo, dva góly byly do prázdný z toho a jeden příklepem, takže jsme rádi za body hlavně a je jedno, proti komu je uděláme, takže jak říkám, vážíme si toho. A rink? More like a jungle. If you're not the fastest, strongest beast out there, you're the prey. Tak já si myslím, že my jsme si hlavně řekli, že hrát tak, jak jsme hráli na začátku sezony, nemůžeme a že když budeme hrát takhle dál, tak těch bodů moc neuděláme a jsem rád, že jsme si dokázali, že můžeme hrát s kýmkoliv, i když neříkám, třeba v Plzni nás určitě přehrála Plzeň, ale body jsme tam udělali a říkám, vážíme si jich a jdeme do dalšího zápasu. Ta kontra parádně pracuje a je určitě jistota naše zádu, protože to, co on pochytal tyhle tři zápasy, je obrovský množství střel a určitě mu vděčíme za ty body, který jsme udělali, takže jemu patří obrovský dík. Tak já si jako úplně nemyslím, že jsme prolomili ty přesilovky, já si myslím, že nám jako furt nejdou a je na tom potřeba hodně pracovat a najít nějakou herní pohodu trochu, protože si myslím, že ty přesilovky nehrajeme dobře, protože dneska za stavu 1-0 jsme měli, nevím, 5-6 přesilovek a tam se dal ten zápas rozhodnout mnohem dřív a vlastně díky tomu, kdybychom dali gól, tak to mohlo být klidnější a my jsme ho nedali, tím jsme jim vlastně dali vítr do plachet a mohlo to dopadnout jakkoliv, takže říkám, ty přesilovky nám nejdou. Tak ono to takhle tak nějak funguje, že když ten tým vyhraje, tak se ta kabina trošku uklidní a je trošku lepší pohoda v kabině a na druhou stranu ta extraliga je extrémně vyrovnaná a jít se musí do každého zápasu a těch bodů je potřeba mnohem víc a je potřeba bodovat v každém zápase, takže jako určitě to je lepší, určitě je lepší situace, ale na druhou stranu je začátek soutěže, takže jsme rádi za ty body, které máme a musíme dát.